Dámy a pánové, já vás zdravím u mého nového videa a to teďka bude, jak Jirka Iluňák mluví sprostě. Cenzurovaná verze. Šťastnou zábavu. S váma můžu mluvit, protože z pozice kapitána s váma... Samozřejmě, pane kapitáne, ale já mám nějakou autoritu. O tom nebudeme diskutovat. To je jasný, to promiňte, to je jasný. Ne, kluci, čemu se smějete? Čemu se smějete? Čemu se smějete? Odpovězte! Nic neříkej, vole. Přesně! To je zaplacený! Já mám nějakou autoritu. Ani slovo, O tom neřekl ani slovo. Za co jste mu dal tu červenou, ty vole? Prosím, pane kapitáne. Ty Ty Vy vládejte se! Hoveďte se na člověk! Jako blázen! Ty vole, já tě chytnu, ty Pás! Předejte pásku! Já mám nějakou autoritu! Zažar si, ty debile, halbičkej! Odveďte ho z hřiště!